Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Kristínou Kloupkovou a Rejem Korantengem. Dobrý večer, pojďte se s námi podívat na to, co přineslo úterý 16. září. Krásný večer, jsme rádi, že jste s námi i dnes. 5letý mládě Plcha mělo velké štěstí. Recepční Klára se totiž o nemocné a dehydratované zvíře začala hned starat. Vymyslela mu jméno, které ho prý přesně vystihuje. Bivoj. Protože je to velký bojovník, bojoval o život. Hodně. I když Bivoj váží jenom pár gramů, péče o něj je hodně náročná. Apetit drobnému hlodavci podobnému veverce rozhodně nechybí. Jeho pečovatelka ho krmí každé 2 až 3 hodiny, a to i v noci. A i když toho teď poslední 3 týdny moc nenaspí, je ráda, že má Bivoj ty nejhorší chvíle za sebou. Speciální mlíko a pak začneme přidávat, už začneme přicházet na pevnou stravu. Bivoj by měl být zcela samostatný přibližně za měsíc. To spolu s Klárou začne chodit i do lesa, kde ho lidé našli. Pokud vše půjde tak, jak má, brzy se vrátí do volné přírody. Tak jsme na konci, Martin je tady připraven se sportem, dobrý večer. Dobrý večer. A jak už jste slyšeli, protože je úterý, po sportu a po počasí vás čeká Ordinace v Růžové zahradě 2 a jenom dodám, že celý díl hned po odvysílání najdete také na portálu Nova+. Tak hezký večer. Mějte se hezky a zítra na viděnou. Chovatelům z děčínské zoologické zahrady se po několika letech podařilo odchovat mládě Mary Stepní. Je mu měsíc, ale pohlaví zvířete zatím neznají. Na tomhle zvířeti se příroda pěkně vyřádila. Postavu má jako zajíc a hlavou připomíná spíš morče. Tyhle hlodavci chovají v Děčíně už několik let. Teprve letos se ale tříčlenou skupinku opět podařilo rozmnožit. Radost tohoto mláděte máme určitě velikou, protože se ten odchov podařil zhruba po 5leté přestávce. Natočit Mary není vůbec nic jednoduchého. Když jsou v klidu, pěkně si hopkají. Jakmile ale cítí nebezpečí, dokážou běžet až 80-kilometrovou rychlostí. Dohonit je, tak s tím by měl problém i nejrychlejší muž planety Usain Bolt. Ten totiž běhá okolo 40 km v hodině. Ten běh prokládá vlastně až s 2metrovými skoky. Mládě Mary zůstane s rodiči několik měsíců, pak skupinu bude muset opustit a přestěhuje se do jiné zoo, kde založí nový chovný pár. Tak a to je z televizních novin všechno. Ina už je připravena se sportem. Dobrý večer. Dobrý večer. Po sportu a po počasí slavná to česká pohádka Princezna zemlej na dvě. Tak se mějte dobře a dávejte na sebe pozor. Hezký večer a příjemný víkend.